bude yoga challenge tady s Sárou. Ahoj. A s Bonitem. A budeme teda mít tady nějaký yoga pozice, který se mi budeme snažit udělat. Teď jsem se asi vyklouzla kyčel. Tak. A raz, dva, nahoru. 3, 4, nahoru. A dolů, dostaneme se země. My jsme nějaký takový, takže tam bylo jedna prdel co nejvíc, ne? To bych musela stát takhle. To se posrala, ne? Vypiš. Běž tak a jakoby musím jít takhle. A musíš. Takhle skakám. No tak to může být trakař, ty vole. Běž tady, běž. Takhle. Jakoby hrozně vysoko. Usiluj, to máš. Asi tak zůstal, že jsi měla od sebe opřít. Zkus to ty. To se ne, to není zase tak těžký, ne? Dej ty nohy prostě. Já se jakoby opřu. A ty mám prdel, tady teď se naspěchám. Polož do záru. A já ti jakoby, ty vole. To nedáme brouku. Kdyby si dělal prostě letadýlko. Takhle. Musíš to držet tady. Ne. Ne. Děláš. Jak bude to strašnou? Zadržit yoga challenge. Pojďme. Tada. Poslední. To jsem mohla zvládnout, ne? Jsi posrala. To bylo skoro, ne? No, skoro. Ještě jednou. Takže tady to by teda byl celý yoga challenge a napadlo mě, že bych někoho jakože zategovala, i když to není tak, aby to udělalo víc lidí. Abych to fakt chtěla vidět, je Vláďa a Hory a Explo a Matuš. Bylo by hustý, kdyby to natočilo třeba Mad Bros, ale tady to video asi neuvidí. TV Twix, jo. A jestli to viděli kluci z TV Twix, tak to by bylo taky dobrý, kdybyste to natočili. A to je tady všechno, takže vás mám ráda a ahoj příště. Ahoj.